Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný středeční podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. Hlavními událostmi posledních dní bylo několik. Jedna taková, která je nám asi nejblíže, tak se udála na Slovensku, byly to prezidentské volby. Já jsem je do dnešních zpráv nezahrnul, a to z toho důvodu, že pozadí prezidentských voleb si probereme s Martinem Benkem v pátečním vysílání, kde já pojedu exkluzivně právě díky tomuto vysílání do Bratislavy, takže si to určitě nenechte ujít. Dalšími tématy, které řekněme hodně ovlivňují nebo i mění evropskou politiku, tedy i tu naší, tak je téma migrace. Téma migrace bude dnes ve zprávách velkým tématem. My se podíváme zejména do Německa, protože tam vyšly kriminální statistiky, oficiální, policejní, a vznikl z toho, řekněme, další celospolečenský skandál, čímž bych tedy doporučoval, tak jako vždy, když vysíláme na téma migrace, i k poslechu těchto zpráv i pana ministra vnitra Víta Rakušana, který veřejně v České republice téma migrace zlehčuje a toto zlehčování ještě používá k nálepkování, osočování a k urážkám politické opozice. A v neposlední řadě se potom podíváme ještě na jedno naprosto zásadní politické téma. Toto politické téma je taktéž z Německa a týká se jediné opoziční německé strany AfD, protože ta nyní stojí před soudem. Takže ještě jednou pěkný a příjemný podvečer. A jdeme hned na přehled dnešních zpráv. Hrůzné činy otřásají Německem. Finsko chce odrazit neoprávněné žadatele o azyl. Jiná migrační politika budoucí irské hlavy státu. Rekord desetiletí v počtu žadatelů o azyl. Německo by se mělo vydat švédskou cestou v oblasti sekundární migrace. Výdaje na sociální politiku v Německu stále rostou. V Hamburku se setkali islamisté a jednali o zavedení práva šária. Hollywoodská hvězda Dolph Lundgren ostře kritizuje nízké tresty pro násilníky ve Švédsku. Násilná kriminalita v Německu dosahuje nejvyšší úrovně za posledních 15 let. Počet oficiálně hlášených trestných činů v Německu vzrostl na 6 milionů. Ideologická, a to nejen migrační politika, má být v Německu nadřazena vzdělání a zkušenostem. Nebezpečí migrační politiky Merkelové si politici uvědomovali a chtěli ji odstranit. My se potom podíváme, pokud nám zbyde čas, i na konflikt na Ukrajině. Podivné věštecké simulační hry na ukrajinské šachovnici. Kennedy Junior upozorňuje na obrovský finanční biznis z konfliktu na Ukrajině. A z hospodářství a ekonomiky se podíváme taktéž do Německa, protože tam si nyní maso může dovolit stále méně Němců. Hrůzné činy otřásají Německem. Současná spolková vláda zničila vnitřní bezpečnost Německa. Hrůzné činy posledních dnů otřásly Německem, zejména případ 34-letého Syřana, který v supermarketu ubodal nožem 4-letou dívku. Mainstreamová média o něm však téměř neinformovala. Deník veřejnoprávní německé televize Tagesschau raději informoval o kvetoucích třešních v Japonsku. Tuto každodenní ignoraci mainstreamových a veřejnoprávních médií a zejména veřejnoprávního vysílání vůči násilí v Německu lze z hlediska morální zavržení hodnosti jen stěží překonat.
Beatrix von Storchová, poslankyně Bundestagu za AfD, našla na Instagramu jasná slova. Citát: Ve Wangenu v Allgäu ubodal 34-letý Syřan 4-leté dítě. O 20 kilometrů dál na východ v Isny je zatčen bojovník Islámského státu a o 80 kilometrů dál na západ v Uldingenu muž nevybíravě bodá kolem jdoucí a nakonec ho přemůže SEK, což je zásahová speciální jednotka, a zastřelí ho přitom. To vše se stane během 24 hodin a v okruhu 100 kilometrů. A nakonec o tom Tagesschau vůbec neinformuje. Informuje o festivalu květu japonského kostela, který se ten den konal. A SVR, což je další televize z veřejnoprávního konzorcia, informuje o incidentech, ale bez jakékoliv zmínky o původu pachatelů. Všichni nás totiž chtějí přesvědčit. Migrace obohacuje náš život a prý není problémem. Jako kdyby jsme toto neslýchali od Víta Rakušana v České republice. No, co z toho vyplývá za ponaučení? V Německu nejste v bezpečí opravdu nikde. A pokud se tímto způsobem rozvíjí téměř nekontrolovaná migrační politika, a nyní i díky Annaleně Baerbockové informace o německém občanství a občanský příspěvek, tedy sociální dávky, jsou nyní popisovány v materiálech v arabštině. To už je opravdu třešnička na dortu. Minister Rakušan podepsal migrační pakt. Čeká nás totéž, co v Německu? Já jen upozorním, že do dnešních zpráv, nebo v dnešních zprávách mám i zprávu, která se týká přímo dneška, protože Evropský parlament dnes hlasuje o nových azylových pravidlech pro celou Evropskou unii. Jdeme na další zprávu. Finsko chce odrazit neoprávněné žadatele o azyl. Finsko chce odrazit neoprávněné žadatele o azyl přímo na hranicích. Finská vláda připravila návrh zákona, který by umožnil zastavování migrantů na hranicích a odepření vstupu i azylu. Finská vláda loni na podzim uzavřela všech 8 hraničních přechodů s Ruskem. Kontrola 1400 km dlouhé společné hranice je však všechno, jen ne úplná. V Helsinkách byla hranice nucena uzavřít poté, co se stovky migrantů ze zemí třetího světa objevili na přechodech a žádali o azyl. Nápor nezvládli ani pohraniční úředníci, ani finské imigrační a azylové úřady. Mnoho lidí se do země dostalo neoprávněně a buď se skrývalo, nebo putovalo z Finska přes Švédsko do jiných zemí Evropské unie. Finská vláda nyní vypracovala návrh zákona a brzy jej předloží parlamentu k hlasování. Předloha stanoví, že migranty jakéhokoliv druhu lze zastavit na hranici a odepřít jim vstup i azyl. Hraniční přechody s Ruskem budou v zásadě znovu otevřeny, ale ani pro sociální a ekonomické migranty, ani pro žadatele o azyl, jak uvádí zpráva magazínu ILE. Levicové organizace a migrační propagandisté, kteří existují i ve Finsku, si hlasitě stěžují na zákonodárnou iniciativu a obvinují vládu z porušování několika mezinárodních dohod a dokonce i z porušování lidských práv. Přesnější informace o tom, v čem porušování a údajné, tedy porušování lidských práv spočívá, však tyto levicové organizace neposkytují. Současný finský prezident Alexander Stubb ve středu návrh zákona obhajoval. Někdy jsou situace, kdy musíte přijmout opatření, kde je bezpečnost na prvním místě. To řekl Stubb.
Jiná migrační politika budoucí irské hlavy státu. Po protestech a nepokojích v Irsku budoucí premiér Simon Harris prohlašuje, že země bude prosazovat restriktivnější, udržitelnější migrační politiku. Za irského levicově liberálního premiéra Lea Varadkara prudce vzrostla imigrace z třetího světa, což vedlo k rozsáhlé nespokojenosti a protestům mezi irským obyvatelstvem. Na velké protiimigrační demonstraci v Dublinu pod heslem Irsko je plné vyzvali demonstranti k okamžitému, cituji, ukončení lidských výměn. Nebo může se to přeložit i jako ukončení výměny obyvatelstva. Na konci března Varadkar oznámil svou rezignaci na úřad, a to nejen kvůli sílícím protestům proti jeho politice. Jeho nástupcem se stane nový vůdce strany Fine Gael Simon Harris. No, na ostrově je velká únava z migrace a v průzkumu před volbami do Evropského parlamentu třetina Irů uvedla, že by v příštích volbách volila kandidáta, který zastává důraznou restriktivní imigrační politiku. Irsko totiž na rozdíl od jiných evropských zemí nemá žádnou významnou protiimigrační stranu. Nyní ale Sinn Féin, která ve volebních průzkumech jasně vedla, opustila svůj dříve migrační vstřícný kurz. Rekord desetiletí v počtu žadatelů o azyl, vracíme se zpátky do Evropské unie. Nárůst žadatelů o azyl v roce 2023 je o 20% ve srovnání s předchozím rokem vyšší. Nelegální imigrace do Evropské unie je na rekordní úrovni. V roce 2023 byl překonán rekord v nelegálním přistěhovalectví do Evropské unie. Navíc počet žádostí o azyl od nelegálních přistěhovalců již nebyl tak vysoký, jak od azylového chaosu v roce 2016. V roce 2023 požádalo o mezinárodní ochranu v zemích Evropské unie 1 048 900 prvožadatelů o azyl, což je o 20% více než v roce 2022, kde to bylo 873 700. Sýrie je hlavní zemí z hlediska občanství žadatelů o azyl v EU od roku 2013. V roce 2023 podali Syřané 183 000 prvožádostí, což je 17% z celkového počtu prvních žádostí v Evropské unii. Následuje ho Afghánistán, ten byl po 6 po sobě jdoucích let druhou hlavní zemí ze 100 900, tedy 10% z celkového počtu Evropské unie podanými žádostmi. Žadatelé z Turecka představovali 9% z celkového počtu žádostí v EU s 90 000 žádostmi a žadatelé z Venezuely a Kolumbie představovali po 6% z 67 tisícisty a 62 tisíci žádostmi. Z 329 tisíci prvními žadateli o azyl registrovanými v roce 2023 bylo Německo i nadále zemí Evropské unie s nejvyšším počtem žadatelů, což představuje téměř 1/3 všech prvožadatelů v Evropské unii, celých 31%. Následovalo Španělsko, Francie, Itálie. Tito čtyři členové Evropské unie dohromady tvořili v loňském roce téměř 3/4 všech prvožadatelů o azyl v Evropské unii, tedy v tom příjmu. No a podle čísel Eurostatu, na která evropský portál upozorňuje, požádalo v roce 2023 poprvé o azyl v jedné ze 27 zemí EU téměř 1 050 000 lidí. Je to třetí nejvyšší oficiální údaj od začátku sběru dat v roce 2008 a nový rekord za desetiletí. Čísla téměř dosáhla rekordní úrovně z let 2015 a 2016. To byly dva roky, které přímo souvisely s nezákonným samostatným úsilím bývalé
kancléřky Německa Angely Merklové a jejím nezákonným vyhlášením otevření hranic. A tyto statistiky se týkají oficiálních čísel. Pozor, Ukrajinci v těchto statistikách vůbec nejsou zahrnuti. Německo by se mělo vydat švédskou cestou v oblasti tzv. Sekundární migrace. Sekundární migranti bez povolení k pobytu jsou nelegální migranti. Sekundární migranti bez povolení k pobytu jsou tedy ilegální migranti a AFD požaduje zabránit mzdovému dumpingu prostřednictvím sekundární migrace, tedy jednoduše podvodům na sociálních dávkách. Citát: Švédsko používá výdělkové limity k ochraně svého trhu práce před mzdovým dumpingem a rostoucím sektorem nízkých mezd, zatímco německá vláda praktikuje přesný opak. Pokud jde o zprávy v médiích o afgánské rodině, která migrovala ze Švédska do Braniborska poté, co byla zamítnuta její žádost o azyl a pracovní vízum bylo zrušeno kvůli poklesu pod spodní hranici výdělku platnou ve Švédsku. Mluvčí pracovní a sociální politiky parlamentní skupiny AFD René Springer k tomu mimo jiné řekl, cituji: Švédsko používá výdělkové limity k ochraně svého trhu práce před mzdovým dumpingem a rostoucím sektorem nízkých mezd, zatímco německá vláda praktikuje pravý opak. Stejně tak jako česká vláda tento systém uplatňuje v případě ukrajinských azylantů v České republice. To jen doplňuji. V této zemi jsou cizinci, jejichž žádost o azyl a pracovní povolení byly zamítnuty nebo odebrány v jiných členských státech EU, nejen přijímáni, ale také se jim dostává podpory ze strany tisku. Takhle to dál nejde. Sekundární migranti bez povolení k pobytu jsou nelegální migranti a proto jim musí být zabráněno ve vstupu do země. To konečně vyžaduje kontroly na německé vnější hranici. A to nejen během mistrovství Evropy ve fotbale, ale trvale. Stálé hraniční kontroly v kombinaci s výdělkovými limity pro migranty jsou z pohledu poslaneckého klubu AFD nejbezpečnějším způsobem, jak ochránit trh práce před mzdovým dumpingem a zabránit dalšímu růstu sektoru nízkých mezd. Švédsko nastoupilo cestu a Německo ji musí následovat. No a nyní se podíváme na sociální politiku v Německu, protože výdaje na ní stále rostou. Sociální výdaje v Německu se za posledních 30 let téměř strojnásobily. Součet všech sociálních dávek nyní činí přibližně 1179 miliard eur, což je trojnásobný nárůst ve srovnání s rokem 1992. Celkové sociální výdaje se za posledních 30 let téměř strojnásobily a nyní dosahují tedy toho uvedeného čísla. V roce 1992 činily výdaje na sociální dávky 448,3 miliard eur. Tento sociální rozpočet zahrnuje mimo jiné výdaje na důchodové, zdravotní, ošetřovatelské a úrazové pojištění, ale také základní zabezpečení, tedy sociální dávky, průběžné vyplácení mezd zaměstnavateli, penze či podnikové penzijní připojištění. Součet všech sociálních dávek nyní činí tedy přibližně 1179 miliard eur, což je trojnásobný nárůst ve srovnání s rokem 1992. Základní zabezpečení, tedy dávky pro nepracující, znamenají výrazný podíl na celkové částce, jak informovala německá mainstreamová televize NTV. A jen doplním, že není žádným tajemstvím, že
Největší skupinou příjemců těchto dávek jsou v Německu cizinci, a to nadpoloviční většina. Velice znepokojivé zprávy nyní přicházejí ze všech německých médií, dokonce i z veřejnoprávních, která informují o narůstajících aktivitách radikálních islamistů v Německu. Například v Hamburku se tajně setkali islamisté a jednali o zavedení práva šária. Muslimové na velkém setkání v Hamburku hovořili o kalifátu a zavedení práva šária. Počet muslimů v Německu roste a roste. V absolutních číslech i v poměru k celkové populaci. Imigrují rok co rok a vykazují vyšší porodnost samozřejmě než Němci. Roste však i počet fundamentalistů. Jak uvedl německý mainstreamový server Focus, v Hamburku se před pár dny konalo jakési tajné setkání islamistů, kteří otevřeně hovořili o zřízení chalifátu a zavedení práva šária. Focus dále uvádí, že se jednalo o muslimskou skupinu s názvem Muslim Interaktiv, která byla založena právě v Hamburku v roce 2020. Setkání se prý účastnilo 300 mladých mužů. Jak uvedl server News, muslimové si nárokují stále více a více veřejného prostoru. Mezitím německé ministerstvo zahraničí doslova inzeruje migraci do Německa a jak napsal server News, získání německého pasu dokonce nabízí, nebo ten postup nabízí i v arabštině. A já tady mám aktuální zprávu, a to přímo ze 17. hodiny a 57. minuty. Já teďkon budu muset přeskočit zprávy, které mám pro vás připravené, protože, jak jsem vám na začátku říkal, tak Evropská unie dnes hlasovala, Evropský parlament hlasoval o nových pravidlech azylových a migračních na úrovni Evropského parlamentu. Okamžik pravdy pro evropskou azylovou politiku. Evropský parlament se chystal hlasovat o přísnější azylové politice, která po letech sporů konečně nabírá alespoň trošičku reálný tvar. Zatímco někteří očekávají důležitý posun, mnozí kritici mají své oprávněné obavy. Turbo postupy na vnějších hranicích. Novinky v reformovaném azylovém systému Evropské unie přinášejí zrychlené azylové řízení pro migranty přicházející ze zemí s malou nadějí na ochranu. Tento proces má trvat 12 týdnů a v případě zamítnutí je plánována deportace do třetí země. Avšak kritici upozorňují na problematické aspekty tohoto opatření, jako je omezení volného pohybu a ubytování v uzavřených zařízeních, tedy u nás známé pod názvem detence. Kritika přichází samozřejmě od politických migračních neziskových organizací, omezení volného pohybu a ubytování v detencích považují tedy za protilidskoprávní, ale už se nezamýšlejí nad tím, že nelegální překročení hranic je trestným činem. Dalším bodem je povinná solidarita. Přetížené státy mají možnost požádat o dobrovolnou podporu a v případě dalšího zvýšení tlaku může Evropská komise nařídit přerozdělení migrantů mezi členské státy.
Tato solidarita však není bezpodmínečná a státy, které migranty nepřijmou, se mohou vykoupit za každého odmítnutého imigranta. Krizová regulace je dalším bodem. V případě masového přílivu migrantů má být aktivována krizová regulace, která umožní zrychlené hraniční řízení namísto běžného azylového procesu. Tato opatření mají minimalizovat vliv instrumentace migrantů, jakým bylo nedávné poslání migrantů do Litvy běloruským prezidentem. Avšak délka internace migrantů a další aspekty tohoto procesu vyvolávají samozřejmě další diskuze. No a nařízení pro třetí země. Odmítnutí žadatelé o azyl mají být rychle deportováni do bezpečných třetích zemí, avšak s určitými podmínkami. Tato opatření mají zajistit rychlou a účinnou deportaci, ale mnozí se obávají, že požadavky na bezpečnost a dostupnost základních služeb v těchto zemích mohou komplikovat provádění tohoto nařízení, jak informuje Die Welt. Stížnosti opět přicházejí od liberálních migračních neziskových organizací. Evropský parlament se tak připravil na klíčové rozhodnutí, které má zásadní dopady na budoucnost azylové politiky Evropské unie. Zatímco někteří vidí v těchto opatřeních důležitý krok vpřed, zejména tedy levicově liberálně orientovaní, mnozí kritici varují před možnými nedostatky a problémy, které by mohly vzniknout. A nyní k té aktuální zprávě, která je ze 17. hodiny 57. minuty. Europoslanci schválili tento návrh. Co schválili? Jednoduše schválili povinné kvóty na přerozdělování ilegálních imigrantů do všech členských států Evropské unie. Schválili, pokud Česká republika nebude ilegální imigranty chtít přijímat, tak je přijmout sice nemusí, ale musí za to zaplatit, tedy zaplatit za každého jednoho z nich. Je to v podstatě taková trošičku kosmeticky upravená Dublin 4. Nyní samozřejmě po tom, co to europoslanci schválili, tak to bude muset ještě schválit Evropská rada, což tedy mohou být premiéři všech členských států Evropské unie a nebo ministři. Doufejme, že tyto povinné kvóty, které europoslanci schválili, tak Evropská rada zamítne. Sázím zde osobně zejména na Maďary a Poláky. Takže to je vlastně pakt, který podepsal i Vít Rakušan, který, řekneme jemně, nepravdivě informoval o tom, že tento pakt Evropské unie, který tedy byl schválen nyní Evropským parlamentem, takže povinné kvóty neobsahuje. Neustále říkal, že neobsahuje. A německý Die Welt, největší mainstreamový deník Die Welt, napsal nyní článek, kde ty povinné kvóty potvrzuje. Takže to je k tomu aktuálnímu, tedy dění a my půjdeme na další zprávu. Tak, já se vracím zpátky ke zprávám, kde jsem skončil a pokračujeme dál. Migrace zůstává naším velkým tématem, protože jak dobře slyšíte,
tak se nás bezprostředně týká a dotýká a bude se nás možná dotýkat víc, než si myslíme, stejně tak jako Německa. A nebo například Švédska, protože hollywoodská hvězda Dolph Lundgren, kterého si mnozí z vás jistě vybaví z akčních filmů 80. a 90. let, ostře kritizuje nízké tresty pro násilníky ve Švédsku. Hollywoodská hvězda Dolph Lundgren ostře kritizuje švédský právní systém a krátké nebo tedy nízké tresty pro násilníky. Na Instagramu napsal: probuďte se, vikingové. Dolph Lundgren v příspěvku na Instagramu popisuje to, co považuje za nové minimum pro švédský soudní systém. Citát: pachatel odsouzený ve 21 případech sexuálního napadení žen, včetně 7 znásilnění, při nichž byly oběti zdrogovány, byl tento týden propuštěn po 2 letech z vězení. Filmová hvězda k tomu dodává: probuďte se, vikingové. 66-letý Dolph Lundgren dlouhodobě žije v Los Angeles v USA, ale občas se vyjadřuje k situaci ve své rodné zemi. V létě 2022 ostře reagoval na to, že 3 muži ve Švédsku dostali mírné tresty za hromadné znásilnění mladé dívky. Citát: moje rodná země Švédsko bohužel stále nedokáže ochránit své ženy před znásilněním. To tehdy napsal Lundgren na Instagramu. Tato situace se za předchozí ekosocialistické švédské vlády příliš nezměnila. U soudu se nositelé talárů, kteří byli loajální k politické linii a vládě, v souladu s danou ideologií rozhodli ve prospěch převážně násilníků z řad imigrantů a většiny proti převážně místním obětem. Současná švédská vláda se nyní, zdá se, jak jsme měli v předchozích příspěvcích, ujala ochrany místního obyvatelstva a zpřísnění soudnictví a azylových pravidel, ale rozbít vítačské sítě v úřadech a soudech v zemi je doslova herkulovský úkol. Ještě krátce z Německa. Násilná kriminalita v Německu dosahuje nejvyšší úrovně za posledních 15 let. Násilná kriminalita dosáhla nejvyšší úrovně za posledních 15 let. Téměř polovina všech podezřelých nemá německé občanství, přičemž jejich podíl na celkové populaci se pohybuje kolem 15%. Dá se bez jakýkoliv výčitek říci, že vývoj kriminality v Německu je šokující a odhaluje naprosto nepřijatelné selhání současné německé spolkové vlády ve vztahu k ochraně a bezpečnosti německých občanů. Spolková ministryně vnitra Nancy Faeserová zdá se evidentně kontrolu nad vnitřní bezpečností nezvládá. Téměř polovina všech podezřelých nemá německé občanství, přičemž jejich podíl na celkové populaci je tedy zmíněných 15%. To dělá z jedné věci nevyvratitelný fakt. Nelegální masová migrace, která probíhá od roku 2015, činí Německo stále nebezpečnějším. Tak a aby jsme si tato čísla mohli trošičku představit reálněji, tak počet oficiálně hlášených trestných činů v Německu vzrostl na neuvěřitelných 6 milionů. Počet oficiálně hlášených trestných činů v Německu vzrostl na téměř 6 milionů a to je nový, velmi smutný rekord. Počet násilných trestných činů je vyšší než kdy dříve, stejně jako počet kriminálních cizinců. Politiku a především tu migrační nelze zdokumentovat jasněji, než ukazují policejní statistiky kriminality. V Německu bylo loni hlášeno 5,94 milionu trestných činů, což je o 5,5% více než v roce 2022. Míra odsouzení je pouze 58,4%.
To znamená, že téměř polovina všech trestných činů spáchaných v této zemi není vyřešena a mizí ve spisech nebo statistikách. Bylo identifikováno kolem 2,25 milionu podezřelých, z nichž téměř 925 tisíc nemá německý pas. V této souvislosti je velmi důležité si uvědomit, že podle policejní statistiky kriminality jsou Němci s migračním pozadím, tedy lidé, kteří získali německý pas, považováni za Němce. Jejich podíl na podezřelých není evidován samostatně. Nárůst trestných činů podezřelých u imigrantů je oproti roku 2022 téměř 30%. Prudce se zvýšil i počet násilných trestných činů, kterých bylo evidováno 214 099. Počet nebezpečných a vážných fyzických zranění stoupl o 6,8% na 154 541 případů. Mezi podezřelými z násilných trestných činů polovina podezřelých neměla německý pás. Tyto cifry už nemohou podpořit ani představitelé starých stran. Ministr vnitra severního Porýní Vestfálska Herbert Reul po představení statistik kriminality severního Porýní Vestfálska za rok 2023 řekl, citát, Neněmci jsou výrazně nadměrně zastoupeni a to se týká téměř všech trestných činů. Co je však zvláště k zamyšlení, dramaticky vzrostl počet dětí a mladých lidí, kteří se dopustili právě trestných činů. Téměř třetina zahraničních zločinců je mladší 18 let a dalších 180 tisíc zahraničních zločinců je ve věkové skupině 18 až 21 let. Zdá se tedy, že integrace, která byla opakovaně propagována, jak tato čísla jasně a trvale dokazují, zcela a nepochybně selhala. Tak, pojďme se podívat nyní na ideologickou záležitost. V Německu ještě zůstáváme. Protože ideologická, a to nejen migrační politika, má být v Německu nadřazena vzdělání a zkušenostem. Německá ministryně vnitra, která si velice rozumí dobře s ministrem vnitra České republiky Vítem Rakušanem, chce zajistit větší rozmanitost ve veřejné službě. Nancy Faeserová především zpřísňuje kárné právo na úředníky s nepříjemnými názory a jak píše Neue Zürcher Zeitung, otevírá dveře státní svévoly. To je další takový skandál, který otřásá Německem. Já nyní trošku odbočím. Nancy Faeserová totiž rozhodla provádět politické čistky na úřadech a ten, kdo není konformní s politikou současné spolkové vlády, tak musí být vyhozen z práce. A to na základě zákona. Takže jsme zpátky, kde jsme byli před rokem 89. Na druhou stranu Nancy Faeserová oznamuje program pro větší rozmanitost ve veřejné službě. Komisař pro migraci Rém Alabali Radovan, taktéž od sociálních demokratů německých, současné spolkové vlády totiž kritizuje, že nestačí, že pouze 12% státních zaměstnanců a zejména zaměstnanců ve spolkové správě má migrační původ. Důrazně požaduje, aby byl počet těchto osob výrazně navýšen, tedy aby do úřadů nastupovalo více imigrantů. No a zde se nabízí otázka,
jestli opět budou vytvořeny kvóty tak, jako byly vytvořeny genderové kvóty, aby ženy byly zastoupeny ve vedoucích funkcích velkých firem a státních úřadů, tak aby teďkon tyto kvóty byly uplatňovány nebo vytvořeny i pro imigranty. V souladu s koaliční dohodou současné vlády, mimochodem nepřipomíná vám to něco, chce ministryně vnitra Nancy Faeserová zajistit větší diverzitu ve veřejné službě, jak informuje server Junge Freiheit. Ve veřejné službě podle ní není dostatek lidí s migračním pozadím, tedy imigrantů, nebo z LGBTQ skupiny. A kvóta pro ženy také není naplněna, a tak vyvolala jednání, na kterém se během několika příštích měsíců bude řešit, jak budou tyto požadavky, tedy tyto kvóty, realizovány. Já bych zde použil jeden bonmot. Před několika lety koloval po České republice takový, řekněme, hořký vtip, který říkal, že nám jednoho dne budou vládnout blázni a bu, píp, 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 i. Tak. A nyní se z tohoto vtipu stává, alespoň v Německu, pomalu, ale jistě, realita. Německo ale zasáhla nová vlna násilí. Klanová kriminalita, útoky nožem, skupinové znásilňování, násilné útoky na ženy a děti, to jsou nové dimenze. Spolková vláda odmítá uznat souvislost s imigrací, i když čísla hovoří jasně, stejně tak jako policejní statistiky, a stále více odborníků si uvědomuje, že Německo má s násilím a integrací již skutečně velký problém. Nebezpečí migrační politiky Merkelové si politici uvědomovali a chtěli ji odstranit. Podle memoáru Wolfganga Schäubleho, který nedávno zemřel, prý Edmund Stoiber v roce 2015 vyzval ke svržení Angely Merkelové. Jako důvod viděl otevření hranic, což ho naplňovalo obavami. Jak uvedl Frankfurter Allgemeine Zeitung, podle memoáru Wolfganga Schäubleho z roku 2015 prý Edmund Stoiber volal po svržení Angely Merkelové, tedy v CDU. Jako důvod viděl otevření hranic, což ho naplňovalo velkými obavami. Stoiber prý naléhal na Schäubleho, aby pracoval právě na svržení Angely Merkelové. To ale Schäuble odmítl. Podle tiskových zpráv, jak uvádí Stern, se prý Schäuble vyjádřil takto, cituji. Rozhodně jsem odmítl, stejně jako u Helmuta Kohla před desítkami let, jsem zůstal přesvědčen, že pád našeho vlastního kancléře může naší straně z dlouhodobého hlediska pouze uškodit, aniž by byl problém skutečně vyřešen. Zdá se tedy, že přesně takto to může vypadat, když se zájmy jednoho národa prodají momentálním zájmům mocenským. Merkelovou rozpoutaná nekontrolovaná migrace do Německa a do celé Evropské unie si vybírá svou daň. Kde je nyní Německo, kde je Schäuble a kde je CDU? Německo zmítá migrační krize, bývalý politik je po smrti a CDU dřepí v opozici. A nyní půjdeme od tématu migrace trošičku někam jinam a podíváme se na podivné věštecké simulační hry na ukrajinské šachovnici. V médiích právě kolují západní simulační hry o rozdělení Ukrajiny na dvě části. Rusko přijímá Luhanskou a Doněckou oblast,
jižní oblasti Cherson a Záporoží a také Krym a západní Ukrajina je přijata do NATO jako nový nezávislý stát. Zdá se, v Zelenského velké konečné vítězství už zřejmě nikdo nevěří. Vývoj podél hlavní bojové linie v Donbasu nevykazuje žádnou změnu. Ruské jednotky pomalu postupují a vojáci ukrajinské armády ustupují na západ. Prohrané bitvy se staly výjimkou. Prezident Zelenský na to prostě nemá prostředky. Chybí střelivo, zbraně, jejich osádky, které by mohly ovládat zbraně a střílet munici. Ukrajina zkrátka není ve výhodné situaci. Zdá se, že i hodnoty Západu podle toho hodnotí situaci, protože odkud jinde by se vzaly simulace rozdělování Ukrajiny po skončení války a tyto simulace ještě jsou v západních médiích ve velkém, to zdůrazňuji, ve velkém zveřejňovány. Na základě tohoto plánu, který mimo jiné zveřejnil italský list La Repubblica a ke kterému se odvolávají zprávy z Weltwoche a veřejnoprávní Tagesspiegel není veřejnoprávní, omlouvám se, by měla být Ukrajina rozdělena na část, která patří Rusku a západní stát, který patří do NATO. Luhanská a Doněcká oblast, jižní oblasti Záporoží a Cherson a také Krym se mají stát trvalými součástmi Ruské federace a to pod klíčovým slovem Novorosia. To zhruba odpovídá současné trase hlavní bojové linie na Donbasu, přičemž ruské jednotky na severu již postoupily přes 25 kilometrů do Charkovské oblasti, ale počítá se s tím, že by byly staženy. Zbývajících 21 oblastí v případě Záporoží a Chersonu jejich severní části pak vytvoří novou ukrajinskou republiku, která by podle simulačních her, které se dostaly na veřejnost, byla přijata do NATO jako země bez jaderných zbraní. Teoreticky. Otázkou je, zda Zelenský a Putin považují tuto myšlenku za přijatelnou. Celá situace vypadá tak, jako by byly připravovány plány na to, jak naložit s vítězstvím Donalda Trumpa v listopadu příštího roku, který se opakovaně vyjádřil, že se bude snažit konflikt ukončit. V dalším příspěvku, jestli ho ještě stihneme, tak je zpráva, kdy dokonce sám velký Volodymyr Zelenský se snažil kontaktovat Donalda Trumpa. Nicméně pojďme dál. V podstatě s touto simulací rezonuje i nedávné prohlášení amerického ministra zahraničí Blinkena, který v Bruselu slíbil ukrajinskému protějšku, že se Ukrajina stane členem NATO. Pro současný vývoj konfliktu to fakticky může znamenat, že Rusko bude pokračovat v boji, pokud tomu bude chtít zabránit. Ukrajina tak, jak jsme tento stát na mapě znali před vypuknutím války, to je pochopitelně pro Rusko nemyslitelné. Další postup a další kroky budou projednány na příštím summitu NATO v USA. Teoreticky vzato, pokud je podmínkou, že válka mezi Ruskem a Ukrajinou musí být ukončena, aby se NATO nestalo oficiálním válečným nepřítelem Ruska a tím nezačala třetí světová válka, pak to pro Rusko znamená, že nyní nemůže válku ukončit, neboť by si vybudovalo vlastního nepřítele vlastními silami. A to je značně politicky nevýhodné a samozřejmě pro nově zvoleného prezidenta Putina by to znamenalo politickou prohru. Člověk si tedy pak klade otázku, je to tedy výjima finančního prospěchu možná skutečně to, co Američané chtějí?
Kennedy junior upozorňuje na obrovský finanční biznis z konfliktu na Ukrajině. Velcí výrobci zbraní v USA mají z války na Ukrajině více než jen zisk. Na začátku roku Robert F. Kennedy junior zveřejnil odpovídající video a jmenoval firmy Ross a Reiter, které americké společnosti z této války nejvíce těžily. Ale není to jen válka na Ukrajině, kvůli které zvoní pokladny výrobců zbraní, střeliva a dalšího vojenského materiálu. Válka v Gaze také zajišťuje plné knihy objednávek a provokace komunistické Kimovy kliky v Severní Koreji neméně přispívají k tomu, že výdaje na zbrojení celosvětově loni poprvé přesáhly 2 biliony amerických dolarů. To těší výrobce zbraní a jejich akcionáře, protože jejich cenné papíry raketově rostou na nové rekordní úrovně a generují tučné dividendy. Nejvíce inkasovali a nadále vydělává Boeing, General Dynamics, Lockheed Martin a samozřejmě chobotnice BlackRock, která se podílí na všech zbrojních obchodech po celém světě. Na válce na Ukrajině totiž nevydělávají jen peníze. Nejvíce se v tuto chvíli dá získat totiž stále na Ukrajině. Finance se pak vyplácí několika způsoby. Staré, tedy již zaplacené, zásoby z obou válek v zálivu a mise v Afghánistánu budou opět hrazeny Bidenovou administrativou a bude nutné vytvořit nové rezervy. Z války na Ukrajině však také těží i němečtí výrobci zbraní. Akcie Rheinmetall, která se v prosinci 2021 uzavřela na zhruba 83 eurech, se aktuálně obchoduje za necelých 560 eur. A největším individuálním akcionářem je překvapivě BlackRock. No a tady si můžeme položit otázku, proč prezident Petr Pavel a Fialova vláda si ujali muniční iniciativy, vyslali do světa 3 diplomaty, aby scháněli pro Ukrajinu munici. Kdyby Petr Pavel na mnichovské konferenci tuto informaci, že to byla iniciativa české vlády a jeho vlastní, protože on má ty kontakty, tak kdyby nepropálil na mnichovské bezpečnostní konferenci, že tuto aktivitu Česká republika tedy svévolně započala, protože vláda ani on nejsou spokojeni s postupy Evropské unie, tak by zůstala, jak napsal německý deník Die Welt, tato informace utajena. Proč? Protože původně byla tato iniciativa Petra Pavla a Petra Fialy přísně tajná. Tak. Zlaté doby v Německu končí i pro obyčejné občany, protože maso si může dovolit stále méně Němců. Špagety s kečupem místo masa se zeleninou a bramborem. Stále více Němců totiž musí šetřit na jídle. Jak uvedla Spolková agentura pro zemědělství a výživu, spotřeba masných výrobků na hlavu činila v roce 2023, kde byla teda na 51,6 kg, o 430 gramů méně než v předchozím roce. Pro ministra zemědělství Özdemira je to příznámka toho, že Němci věnují více pozornosti zdraví a stravovacím návykům. Jak pěkně lze drahotu okecat. Pravdou však je, že kvůli politicky způsobenému zvyšování cen a inflaci si stále méně Němců může maso dovolit. Pokles spotřeby na hlavu není primárně odrazem dobrovolných změn ve stravování, ale spíše rostoucího ochuzování obyvatelstva a samozřejmě
pokračující deindustrializace a s ní spojené chudnutí obyvatelstva. V Německu se navíc plánuje návrh na novou daň z masa. Vážení posluchači, tento termín si zapamatujte, daň z masa, protože krávy prdí, tak jakmile to přijde do Německa, tak nebojte, Fialova vláda to velmi rychle bude chtít zavést i u nás, o které si povíme ale v jednom z následujících pořadů. No, a ještě tady mám jednu zprávu, kterou nestihnu celou, ale je velice důležitá. Německo nejenom, že rozebírá nejmodernější a funkční jaderné elektrárny na světě, tedy ty svoje vlastní, a tedy vypíná i 14 uhelných elektráren, kde tedy větrníky a soláry zatím nahrazuje novými plynovými elektrárnami, tak se teď německá vláda rozhodla na demontáži plynové sítě, a to do roku 2045. Německo známé svou snahou o ekologickou transformaci a snížení emisí skleníkových plynů se ocitlo v rozporu s průmyslem a vědou ohledně budoucnosti plynové infrastruktury. Plán ministra hospodářství Roberta Habecka do roku 2045, který počítá s demontáží plynové sítě, vyvolal bouři diskuzí a obav. Habeck oznámil svůj záměr nechat demontovat plynovou síť bez představení konkrétních alternativ, což samozřejmě vyvolává kritiku a rozpory mezi průmyslovými a vědeckými kruhy. Zatímco průmysl a věda intenzivně hledají alternativy k zemnímu plynu, tak se zdá, že politika míří přímo k opačnému směru. Německo, nebo respektive německá spolková vláda zrychlila a zintenzivnila sebevraždu Německa a energetickou zejména. K tomu se ale, vážení a milí posluchači, taktéž dostaneme v některých z příštích pořadů. Možná, že, jak se říká, když je něco špatné pro něco dobré, třeba to bude dobré pro Českou republiku, že na tom bude moct i vydělat. Pěkný dobrý večer a příjemný poslech dalších pořadů Svobodného rádia.